They'll have to be mindful of how hard they can push. A small mistake here can result in a big loss of time in the event. Start. 70, pravá, ostrá, hodně štěstí. 5, 4, 3, 2, 1, jeď, 170. Zpomal, odboč, pravá, ostrá, stop. Horizont, 80. Odboč, pravá, ostrá, 200. Odboč, levá 1, naslepo, 130. Bacha, bacha, malý skok, 30, pravá 1, utáhne, 50. Horizont, stop. Odboč, levá 1, 80, pravá 6, přes horizont, stop. Pravá 4, krátká, 60, zpomal, pravá mírná, váže, odboč, pravá, ostrá, 180. Bacha, drž se vlevo, přes horizont, opatrně, levá, ostrá, 40, pravá mírná. Váže, horizont, 70, horizont, zpomal, 50, odboč, levá, ostrá, 30. Horizont, 230, z kopce. Levá 1. 40, zpomal, dlouhý horizont, 30. Odboč, pravá, ostrá, 30. Pravá 1, krátká. Váže, levá 3, 110. Pozdě, pravá 3, skrz, křižovatka, 50. Pravá 3, 40, levá 6, přes horizont, 150. Odboč, pravá, ostrá, 60. Levá 3, krátká, přes horizont, 30, horizont, váže, dolík a malý skok, 40, levá 5, poloviční, váže, horizont, 40, levá 2, krátká, váže, pravá 2, krátká, 30, váže, levá 4, krátká, odboč, levá, ostrá, 120. Skok, 120. Kope, váže, horizont, opatrně, levá 4, 70. Zpomal, odboč, pravá, ostrá, 80. Odboč, levá, ostrá, váže, pravá 6, váže, levá 6, 60. Pravá 6, poloviční, levá 5, 60. Cíl 50, levá, ostrá, do časovky. Okay, that's a 2 minute 59.2.